Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi zahájit dnešní první kolo odpoledních workshopů. A ráda bych vám ve svém prvním vstupu pomohla si představit nebo udělat představu toho, jaká jsou vlastně čísla, jaká jsou data, která běží v oblasti DVPP mezi školami a vzdělávacími institucemi v České republice. V dopolední části jsem se krátce dotkla toho, že jsme udělali 3 ojedinělá šetření, abychom si vůbec udělali představu na poli DVPP a některá vybraná data, která jsem si připravila právě pro tuto speciální příležitost, vám teď za chvíli ukážu. A poté po mně už poběží odpolední workshop trošičku zajímavějším a živějším způsobem a s tím mi pomohou mý milí kolegové Marta Břehovská, Saša Dobrovolná a Luboš Lisner. Já tady začnu. Vidíte před sebou prezentaci. Budu vycházet ze 2 hlavních analýz, a to analýza financování DVPP a také šetření mezi vzdělávacími institucemi poskytující kvalifikační a specializační studia. Aktuální nabídku akreditovaného DVPP, tedy veškerých vzdělávacích programů, v současné době vytváří celkem 1099 poskytovatelů, tedy vzdělavatelů. Avšak za celou dobu existence databáze akreditací, která existuje na ministerstvu školství a kterou jistě důvěrně znáte, se v té databázi nashromáždilo celkem 4 000 vzdělavatelů. Ale k současné chvíli je tam aktivních 1 000, téměř 100 vzdělavatelů, kteří mají akreditovaný alespoň jeden vzdělávací program. Přibližně 90% z této tisícovky jsou právnické osoby a 10% jsou fyzické osoby. Nejpočetnější nabídku akreditovaného DVPP mají krajské vzdělávací instituce a samozřejmě také Národní pedagogický institut a dále jsou to vysoké školy. Databáze celkově obsahuje 21 200 vzdělávacích programů, které jsou akreditovány a z toho zhruba 630 jsou akreditovaná studia, kvalifikační a specializační studia. Každý rok akreditační komise schvaluje zhruba 10 000 vzdělávacích programů, což je obrovská šíře. A ministerstvo školství si bylo vědomo, že v této obrovské šíři nelze zaručit kvalitu akreditovaného DVPP, natož dohlédnout na to, co se skutečně děje v terénu, jak jsou vzdělávací programy, byť akreditované, realizovány. Tak to byl krátký vhled do toho, co je v databáze akreditací DVPP. Posuneme se do druhého šetření, analýza financování DVPP. Zde jsou data, která byla sledována v roce 2021. Vidíte před sebou takzvané ONIV, ostatní neinvestiční výdaje škol a jejich strukturu. Když se podíváte na poslední řádek, řádek 7, tak vidíte, že výdaje na další vzdělávání pedagogických pracovníků dosahovalo zhruba 5% všech veškerých onivek ze škol, což činí zhruba 146 milionů korun, které pluly ze škol, z takzvaných onivek, do vzdělávacích institucí za uskutečněné DVPP. Ale to ještě není všechno. Jdeme dál. Zde vidíte na prvním řádku, že z onivek plynulo celkem 146 milionů korun, ale to není vše. Ještě vedle toho se školy zúčastňovaly vzdělávacích programů, které byly hrazeny z SF, včetně šablon. A to v hodnotě zhruba 136 milionů. Z vlastních prostředků školy uhradili DVPP v tom daném roce 2021 zhruba 43 milionů na vzdělávání svých pedagogických pracovníků. Když to celé sečteme, dostaneme se na hranici 325 milionů korun, které pluly v republice od škol do vzdělávacích institucí v roce 2021. Ale to také ještě není všechno. Vedle těchto kategorií ještě existují vzdělávací programy, které jsou školám poskytovány zcela zdarma. V našem šetření vyplynulo, že téměř všechny školy využívají alespoň v malé míře nabídku pro ně bezplatného DVPP. A pokud budeme vycházet
z principu nebo z představy, že to bezplatné DVPP vlastně je v takové celkové finanční výši jako to placené DVPP. Dostaneme se na číslo téměř 500 000 000 korun, které byly v roce 2021 vynaloženy na DVPP, další vzdělávání pedagogických pracovníků v České republice. Takže tady vidíte rámcově asi, jaké finanční toky, kolik vlastně peněz pluje do DVPP a je potřeba nějakým způsobem si kvalitu vzdělávání pedagogických pracovníků trošičku pohlídat. V našem šetření, které bylo děláno mezi vzdělávacími institucemi poskytujícími studia, jsme zjistili následující věci. Než se do toho pustíme, chtěla bych říci, že jste téměř 1100 z toho počtu 1100 vzdělavatelů s nějakým aktivním vzdělávacím programem, který je akreditován, je 87 institucí napříč celou Českou republikou, které se specializují na realizaci, respektive poskytování kvalifikačních a specializačních studií. Mezi těmito 87 institucemi jsme dělali šetření, kde jsme se jich ptali na roky 2020 až rok 2022 a sledovali jsme různé parametry právě těchto studií. Co jsme vlastně zjistili? Zjistili jsme, že nejčastěji bylo v tomto období poskytováno studium pro asistenty pedagoga. Toto studium bylo realizováno 33 vzdělávacími institucemi a celkem mezi 33 vzdělávacími institucemi bylo provzděláno celkem 7252 účastníků během let 20 až 22. Znamenalo to, že v České republice proběhlo celkem 323 běhů tohoto studia, které byly poskytovány 33 vzdělávacími institucemi. Naopak nejméně studií, která byla realizována, bylo studium pro vedoucí pedagogické pracovníky, které rozběhla pouze jedna vzdělávací instituce a poté také studium pro koordinátory školního vzdělávacího programu. Co je zajímavé je také celkový počet účastníků všech studií v tomto období, a to se dostaneme na číslo, které vidíte vpravo dole, 22 100 pedagogů. V těchto dvou letech absolvovalo některé z těch výše uvedených kvalifikačních či specializačních studií. Pojďme dál. Ptali jsme se vzdělávacích institucí, zda nějakým způsobem evaluují a hodnotí průběh poskytování těch studií, tedy jak se dívají na kvalitu své vlastní práce a zda se vůbec ptají účastníků či jiných aktérů toho vzdělávání na jejich zpětnou vazbu. Co nám z tohoto šetření vyplynulo, je, že zhruba 4% vzdělávacích institucí vůbec evaluaci neprovádí, ale pod těmito 4% si představme v absolutních číslech ten počet těch vzdělávacích institucí, což dělá zhruba 3 vzdělávací instituce. 3 vzdělávací instituce se vyjádřily k tomu, že evaluaci svých studií vůbec neprovádí. Zhruba asi u polovinu různých běhů studií sleduje 11% tu evaluaci, 11% vzdělávacích institucí. A nejvíce institucí sleduje kvalitu kvalifikačních a specializačních studií a jejich běhů vlastně u všech nebo téměř všech zmiňovaných vězích. Když jsme se ptali institucí, které neprovádí evaluaci nebo ji provádějí zřídka kdy, z jakého důvodu nebo co jim vlastně brání evaluaci dělat těchto studií a jejich běhů, dozvěděli jsme se, že někdy vlastně nevidí úplně užitek v tom, proč se ptát účastníků na jejich názor, nebo že evaluace není vlastně dost dobře možná, protože účastníci nechtějí vyplňovat dotazníky a podobně. Pojďme dál. Tady jsme se našich vzdělavatelů, které parametry, pokud evaluaci dělají, které parametry vlastně sledují, na co se zaměřují ve svých dotaznících a dalších evaluačních nástrojích.
Zjistili jsme, že nejvíce je sledována kvalita zapojených odborníků ve smyslu lektorů, tutorů a vedoucích stáží. Dále v 90% je sledována spokojenost účastníků se samotným vzděláváním. A pak, když se díváte na ten graf se postupně snižuje až úplně dolů, kde nejmenší procento vzdělávacích institucí se zabývá posunem v dovednostech a znalostech těch účastníků během absolvování studia. A také zhruba polovička vzdělávacích institucí se doptává na nějaké dopady vzdělávání, tedy absolvování studií v praxi, v jejich vlastní praxi. Z hlediska fází vzdělávacího programu, respektive studií, jsme se také vzdělávatelů ptali, kdy se vlastně ptají svých účastníků či jiných aktérů toho vzdělávání na nějakou zpětnou vazbu. A zjistili jsme, že vlastně ta evaluace je koncentrovaná ve většině vzdělávacích institucí na konci vzdělávacího programu, kdy ji provádějí téměř všechny instituce. O něco méně je častá, ale přesto stále běžná evaluace v průběhu studia, ale naopak evaluace ještě před začátkem studia nebo po konci s určitým časovým odstupem je velmi ojedinělá. Domníváme se, že tu evaluaci ve fázi před zahájením vzdělávacího programu, ale i po s určitým časovým odstupem, nevnímají instituce jako důležitou, nevidí její účel a přínos a také postrádají určitou nebo potřebnou metodiku pro provádění evaluace v těchto fázích. Můžeme zde také odkázat na určitou praktickou náročnost při vyhodnocování použitých evaluačních nástrojů. Dále jsme se také zabývali tím, jaké nástroje vlastně vzdělávací instituce používají, když vlastně se doptávají na zpětnou vazbu ke svým realizovaným studiím. Suverénně vede v prvním sloupci dotazník, je to takový páteřní nástroj. My jsme ale dále už nesledovali, zda ten dotazník má formu online či offline. Zhruba polovina z dotázaných institucí využívá i kvalitativní metody, a to konkrétně rozhovory a diskuze a rovněž pozorování. Mezi další nástroje, zařazené do kategorie vlastní nástroj, tam úplně na konci zelený sloupeček, spadají hodnocení aktivity účastníků, natáčení videa a společné reflexe, ohniskové skupiny, zpětná vazba formou eseje nebo dopisů, ale i také hodnocení toho studia externí radou. Obecně lze říci, že čím častěji je nějaký nástroj používán, například ten dotazník, tím plošněji je využíván v měření různých oblastí toho programu. A to bez ohledu na to, kterou vlastně oblast nebo jakou položku nebo jaký parametr ta instituce chce měřit a zjišťovat. A naopak ty jiné nástroje kvalitativní povahy, portfolio účastníka, test, diskuze a podobně jsou nasazovány už ve specifických případech, a to zjevně jako doplněk právě k těm běžnějším nástrojům, jako je dotazník či rozhovor. To naznačuje, že mezi samotnými vzdělávacími institucemi jsou velké rozdíly v přístupu k evaluaci, kdy na jedné straně si část institucí vystačí pouze dotazníkem, a naopak druhá menší část institucí své poznatky trianguluje a získává tak spolehlivější a přesnější odpovědi na své otázky. To, jako je dotazník takovým hlavním páteřním nástrojem, je účastník ústředním aktérem evaluace. To znamená, že pokud je evaluace prováděna, je takřka vždy respondentem účastník. Zajímavé však je, že více jak polovina institucí získává zpětnou vazbu i od samotných lektorů a eventuálně odborných garantů. Už hodně méně časté je hodnocení kvality toho programu, respektive studia, je prováděné hodnocení z pohledu objednatele studia, což je typicky škola ve smyslu ředitel školy. No a v té obecné skupině jiná osoba, tam si představte jiní pracovníci těch vzdělávacích institucí. Některé instituce mají také zřízené další orgány, jako je odborná rada a podobně. Co na závěr tedy těchto dvou výzkumů říci? Došli jsme k názoru, že organizace jsou zvyklé evaluovat.
mají přehled o možných nástrojích a kombinují je a doptávají se kromě účastníků studií i jiných partnerů na zpětnou vazbu. Nicméně rozhodně rezervy tohoto celého systému jsou v určitých fázích, a to fáze před vzdělávacím programem a fáze po skončení s časovým odstupem, o kterých následně budou hovořit mý kolegové. Jedná se tedy o určité hodnocení vzdělávacího programu v širším kontextu. Ne zcela je také běžně sledovaný posun účastníků, tedy v nabývání jejich znalostí, ale i kompetencí ve smyslu znalostí, dovedností a postojů v průběhu studia. A celkově ta evaluace ze vzdělávacích institucí má často podobu spíše jednotlivých komponent, než sledování kvality studia jako celku a jeho přidané hodnoty pro absolventy těchto studií. A právě k tomuto, k těmto fázím a k těmto závěrům i rezervám, které jsem teď krátce pojmenovala, se vztahuje a z nich vychází i náš koncept systému evaluace kvalifikačních a specializačních studií. A já v tuto chvíli končím takovou suchopárnou část tohoto programu a předávám slovo svým milým kolegům. Začne prosím paní Saše Dobrovolná, která vás vlastně provede další části tohoto workshopu. Děkuji. Tak taky díky, Moni. Děkuji za ten úvodní, za tu úvodní prezentaci, která pro mě rozhodně nebyla suchopárná, ale my jsme se vlastně původně domlouvali, že můj úkol je mít nějakou jako motivační řeč a mně přijde, že po té, co jsi odprezentovala, kolik vlastně jsme zjistili, že peněz teče do dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků, tak už žádná motivace není potřeba, protože mně přijde, že je na snadě, že když se na vzdělávání dává takové velké množství peněz, tak je užitečné a důležité, aby bylo kvalitní. My jsme se ještě domlouvali s kolegy, že vlastně vzhledem k tomu, že je vás takový jako menší počet účastníků tohoto workshopu, že bychom vlastně rádi chtěli vědět, s čím byste chtěli odcházet, že možná máte nějakou konkrétní otázku, která vám teďka běhá hlavou. Možná i na základě prezentace kolegyně Moniky Šimonové, anebo vůbec, která vás napadá k tomu tématu. Tak já bych vás na tomhle místě, než budeme mluvit dále, a než vám odprezentujeme to, co máme připraveno, tak vás chci vyzvat, že pokud nějaká taková otázka je, tak rozhodně buď se přihlašte, anebo máte příležitost v chatu se zeptat. My, když jsme to naše vystoupení vlastně chystali, tak jsme si kladli otázku, jako co by vlastně bylo pro vás užitečné a důležité, pokud si představíme, že účastníky konference a případně i tohoto workshopu jsou učitelé nebo ředitelé, nebo případně lidé ze vzdělávacích institucí. A snažili jsme se, nebo chceme vám ukázat v něm ty nástroje, které vznikly, tak abyste je případně mohli využít i pro sebe, pro nějakou evaluaci, případně aby sloužili k nějakému zamyšlení nad tím, kolik vlastně financí vy jako škola, vy jako jednotlivec vkládáte do vzdělávání a co jsou ty ta kritéria kvality, která si říkáte, že by vaše vzdělávání, když už do něho jdete, tak by mělo být, měly být naplněny. Když jsme vlastně začínali tady tu práci na celém tom systému, tak mě běhala hlavou spousta otázek, jak to uchopit takovým způsobem, aby to bylo užitečné a aby se z toho systému, který vlastně nastavíme, nestal opravdu jenom formální systém, který sice bude navržen, ale vlastně ho ve skutečnosti nebude nikdo dodržovat, nebo případně ho bude dodržovat jenom proto, aby získal akreditaci a mohlo vlastně to své vzdělávání připravené realizovat. A vlastně v tom, že ty moje úvahy jsou správné, mě v té první fázi taky nějakým způsobem jako ubezpečila kolegyně, se kterou jsem jednou cestovala autem, je z jedné vzdělávačky a říkala, no jo, to si ministerští něco vymysleli a tak nevadí, tak nějak to jako uděláme, aby se vlk nažral a koza zůstala celá.
Tak vlastně to bylo něco, co myslím si, že nám běhalo hlavou všem v rámci toho našeho pracovního týmu, abychom nevytvářeli jenom nějaký systém pro systém, ale aby to byly materiály, kterým jako vnitřně věříme a které dávají prostor nejenom proto, aby ten člověk splnil nějakou podmínku, v této chvíli právě podmínku té akreditace, ale aby to byly materiály, které budou svým způsobem ty kolegy taky edukovat, jak by se ta evaluace dala udělat tak, aby to nebyl jenom nutná povinnost, ale aby to bylo něco, co vlastně může sloužit i k tomu, že když projdeme celým tím procesem evaluace, tak nás jako vzdělavatele bude ta práce bavit. My jsme, když jsme vytvořili ty jednotlivé komponenty celého toho systému, se kterými vás za chvilku seznámíme, tak jsme taky hodně diskutovali o tom, jestli vlastně ty materiály máme pojmout spíš jako kontrolním způsobem, to znamená, že bychom si řekli, že když ten člověk si odškrká, co všechno má, tak dostane nějaký jako verdikt, ano, ano nebo ne, anebo jestli je postavit tak, že vlastně budou samotného toho člověka, který tu evaluaci provádí, vést nějaké sebereflexi toho, jak vlastně to s tou prací má, jakým způsobem ten konkrétní vzdělávací program, který realizuje, nasedá na všechno to, co se v té organizaci děje, jakým způsobem je to provázáno s vizí té organizace, s nějakými jejich strategickými cíly. A jsem moc ráda, že tím, že jsme se setkali v rámci toho projektu a v rámci té naší pracovní skupiny spíš lidé, kteří věříme k nějakým koučovacím přístupům ve vedení lidí než kontrole, tak si myslím, že ty materiály, které vznikly a které teďka vidíte před sebou na prezentaci, tak mají spíš opravdu podobu materiálu, které dávají prostor i pro učení toho, kdo evaluaci provádí. Když jsem mluvila o tom, že vlastně to naše téma, se kterým vás tady teďka seznamujeme, vám může být hodně vzdálené, pokud jste ředitelé škol a pedagogové, tak na jednu stranu je to pravda, že vlastně to další vzdělávání a profesní rozvoj je v celé té šíři vlastně věcí, kterými se zabýváte v rámci řízení lidí a nebo vůbec v rámci školy. Takže to může být jako jedno z velmi takových jako mini témat, ale na druhou stranu vlastně, když se na to podíváme z nějakého nadhledu, tak vidíme, že to, co vytváříme v oblasti dalšího vzdělávání, tak nasedá i na ty další proudy, které momentálně jsou ve školství aktuální, a to je hledání nějakých důkazů o učení. Kdo jste se už zabývali formativním hodnocením, tak víte, že jedna ze strategií formativního hodnocení je právě hledání důkazů o učení a vlastně ta největší novinka, tak jak vlastně účastníci pilotního kurzu reflektovali, pro ně bylo zamýšlet se nad tím, jaký dopad, jaký konkrétní dopad a hlavně měřitelný dopad bude mít to vzdělávání, které pro kolegy připraví. Tak v tom vidím takovou jako celou provázanost se systémem všech těch změn, které se v rámci vzdělávání momentálně dějí a který jsme nějakým způsobem součástí. Vlastně když jsme o tom uvažovali, tak mi naskočila slova Hanky Košťálové, která byla součástí jejího vystoupení na prezentaci k podpoře učitelů. A ona tam řekla, že profesní podpora učitelů má žádoucí dopad jen tehdy, je-li přímo a soustavně zaměřená na zlepšování učení každého dítěte. Takže
I my vlastně máme takové přání a takovou vizi, že ty materiály, které předkládáme teďka momentálně veřejnosti, by měly sloužit k tomu, abychom uvažovali i o svém dalším profesním vzdělávání tak, že chceme, aby bylo vidět v té naší konkrétní praxi pedagogické, tak aby mělo ten dopad. A věříme, že to můžeme způsobit, nebo že velký vklad a velkou měrou to můžeme ovlivnit i my vzdělavatelé dospělých, a nejenom účastníci vzdělávání, případně ředitelů. Takže to, co vám dneska představíme, máte uvedeno tady na prezentaci, vznikla tedy metodická příručka hodnocení kvality DVPP a taky vznikly příručky pro hodnotitele a supervizory. Toto jsou věci, které jsou už hodně takové odborné v tom smyslu, že s nimi budou pracovat zejména pracovníci akreditační komise. A rozhodně to, co taky věříme, že vítá celá řada vzdělavatelů s radostným pokřikem, tak je databáze pro hodnocení kvality akreditovaného DVPP, protože jestli jste někdy pracovali a vyhledávali třeba i svůj program, kam jste se chtěli vzdělávat v databázi, která momentálně funguje na ministerstvu školství, tak věřím, že v době, kdy už jsme zvykli na trošku jiné digitální materiály, tak jsme zaplakali. Tak jsme taky rádi, že to je další z výstupů, který považujeme za smysluplný a který rozhodně může být užitečný i pro vás, protože věříme, že to vyhledávání tam může být uživatelsky přívětivější. Tak a my se teďka podíváme konkrétněji na některé alespoň výstupy, které v rámci toho naší aktivity vznikly. Jenom se ujistím, nevšimla jsem si, že by přibyl nějaká otázka, ne, nepřibyla, tak asi pojedeme tak, jak jsme si ten program připravili. A to je, že teď se kratince podíváme na kvalitu a jakým způsobem vlastně se díváme na kvalitu při přípravě a potom při realizaci nějakého programu dalšího vzdělávání. Tak a na mě, abych představila tu první fázi, vidíte před sebou jeden z těch takových nákresů, který nám vznikl pro porozumění toho, jakým způsobem se díváme na kvalitu dalšího vzdělávání. A vlastně v těch plástvích vidíte jak znázorněného lektora, tak znázorněné účastníky i vzdělávací instituci a zároveň tam vidíme taky informační toky, jak běhají ty informace od jednoho ke druhému, protože každá evaluace je vlastně vždycky plně závislá na tom, abychom měli data, a aby ta data tekla správným směrem k těm lidem, kteří jsou zodpovědní za potom rozhodování o tom, co se s těmi daty stane. Vlastně už v tom prvním příspěvku mluvila Monika o tom, že to, co jsme zjistili v rámci našeho šetření, bylo, že vzdělávací instituce, které realizují programy dalšího vzdělávání, tak ptát se účastníků před nástupem do vzdělávacího programu, co vlastně očekávají od toho vzdělávacího programu a zjišťovat nějaké vzdělávací potřeby, tak pro celou řadu institucí to bylo úplně nová věc. Takže to, co rozhodně si všechny ty instituce, které prošly pilotním programem, odnesly, byla minimálně taková jako inspirace, podnět k tomu, že abychom mohli vzdělávání užitečným způsobem zaměřit, tak je důležité zjistit, s čím naši účastníci přichází a s čím by chtěli odcházet a jakým způsobem by se to potřebovali naučit. Takže tolik k té první fázi, která je důležitá proto, abychom si na konci mohli říct, že to dobře dopadlo a že jsme jako vzdělávací instituce odvedli dobrou práci. Tak a požádám kolegu Luboša Lisnera, aby představil tu druhou fázi.
Já děkuji. Děkuji, Sašo, za úvod i za vysvětlení toho schématu. Já jenom, než ještě půjdu k té druhé fázi, tak jenom připomenu, ještě nebo zvědomím, že to je vlastně takový příběh evaluace od začátku až do konce v tom vzdělávacím programu. A my jsme využili částečně model Kirkpatricka, který se věnuje hodnocení profesního vzdělávání, a také jsme si nabrali přístupy z různých výzkumů v Americe, zmíněných například v knize od pana Starého, profesní rozvoj učitelů. Tak to jenom, abych tak jako uvedl, že nás to jen tak nenapadlo, tenhle ten příběh, tyhle ty čtyři fáze, ale vycházeli jsme ze zajímavých modelů, které právě směřovaly k těm našim cílům. To znamená pokrýt tou evaluací skutečně celý ten příběh. Protože jak už jsem zmiňoval vlastně dopoledne, tak ministerstvo chce opustit ta průběžná vzdělávání, ty malé programy, nechce už to akreditovat a chce se víc právě zaměřit na kvalitu těchto studií tím, že bude zkoumat, jak dobře provádějí evaluaci. A ta evaluace by tedy měla být ve čtyřech fázích, jak už říkala Monika i jak připomněla teď Saša. A Saša vám představila fázi první a já se teď vrhnu na tu fázi druhou. V krátkosti, tohle je docela i podle toho výzkumu taková běžná fáze evaluace, kdy vzdělávací instituce sbírají takovou tu okamžitou zpětnou vazbu k realizovanému vzdělávání. A účelem této fáze je získat rychlé informace a udělat třeba případně i nějaké rychlé opatření. A jak už vidíte z toho, co zjišťujeme, to znamená to, co je napsáno pod tím šestiúhelníkem, pod tou pláství, tak doporučujeme, aby se vzdělávací instituce zaměřily na dvě základní věci nebo skutečnosti, a to jsou podmínky pro učení účastníků, což může být od kvality materiálu až po dostatečné teplo nebo organizaci, a potom, a to je ta novinka, nebo to je ten zdůrazněný akcent teď, na dopady vzdělávacího programu do praxe účastníků už v průběhu studia. Vy víte, že některá ta delší studia jsou realizována skoro 2 roky. Takže už se tam dá zjistit nějaký aktuální posun. A poslední věc, kterou řeknu k této fázi, ale ona se vlastně vztahuje ke všem, že právě evaluační nástroje, jak to jde, co jde, co nejde a tak dál, to bylo součástí pilotáže, kdy jsme měli několik vzdělávacích institucí, které tento model pilotovali, aby to nebylo jenom od zeleného stolu. A předávám Saše slovo na třetí fázi na konci vzdělávacího programu. A s evaluací na konci vzdělávacího programu jste se asi všichni setkali. Je to přesně ten okamžik, který mám takovou zkušenost, že nemají úplně rádi ani vzdělavatele, ani účastníci, kteří už se vidí tak trochu mentálně doma, a vzdělavatele, kterým je často hloupé dávat účastníkům evaluaci a ještě je držet dále v učebně. Nicméně, když jsme byli minulý týden právě na kurzu s jednými kolegy, tak se tam bavila účastnice s organizátorkou vzdělávacího programu a ona jí vysvětlovala, k čemu vlastně evaluace slouží a proč vlastně je to pro ní tak jako důležité, a vyplynulo z toho, že ta kolegyně, paní učitelka, říkala: Ježíš, mě to nikdy nenapadlo, že to je pro tebe takový důležitý materiál. Já vlastně teďka, když už to o tebe tak vím, jak to vlastně jako pečlivě shromažďuješ, jak pečlivě to analyzuješ a jaký to má jako velký vliv na tvoji práci s tím, že uvažuješ, koho pozveš, nebo jak tu vzdělávací akci
budeš příště organizovat, tak já už ti to vždycky vzorně vypíšu, slibuju ti to za sebe. Tak to mi přišlo takové jako úsměvné, že často můžeme mít pocit, že to, co do té evaluace napíšeme, že nemá vlastně žádného nějakého vlivu na to, co se bude dít dál. Možná celá řada účastníků taky si řekne, už jsem tam seminář absolvoval a asi pravděpodobně už ho vícekrát absolvovat nebudu, tak proč bych si dával tu energii s tímto psát. Nicméně vzdělávatelé to opravdu pečlivě čtou a vyvozují z toho nějaké důsledky pro svoji práci, takže je to pro nás vlastně velký zdroj informací o tom, nejenom zdali ten obsah nasadl na vzdělávací potřeby těch účastníků, ale taky jestli ten průběh a ty podmínky toho průběhu byly takové, aby podporovali co nejvíce učení. Takže proto ta evaluace na konci vzdělávacího programu, která rozhodně slouží k tomu, že až ten vzdělávací program vzdělávatel bude realizovat příště, tak bude vědět, co případně změnit, ať už v obsahu nebo v podmínkách. A to, co bylo pro některé vzdělavatele nové a obtížné tady v téhle fázi na konci vzdělávacího programu, tak jednak byla formulace otázek, které by se vztahovaly k nějakému dopadu do praxe účastníků. Bylo to samozřejmě i z toho důvodu, že vlastně v České republice doposud není nějak legislativně přijat nějaký jednotný standard pedagoga nebo kompetenční model, kterým by se řídili všichni učitelé, všichni ředitelé. Takže vlastně vzdělavatele ani nenapadlo, jakým způsobem vlastně zjišťovat na začátku ty vzdělávací potřeby účastníků a pak je vlastně vzhledem k tomu dopadu vyhodnocovat. Tak to je rozhodně jako věc, která ještě si zaslouží nějakého promyšlení a nějakého nového přístupu, jak ze strany vzdělavatelů, ale taky ze strany nás účastníků, protože často i pro nás je to někdy úplně jako nová zkušenost, když se nás někdo ptá na konkrétní dovednosti, které máme nebo nemáme, nebo případně znalosti, které máme nebo nemáme. Moje třeba konkrétně lektorská zkušenost je, že často to učitelé třeba na začátku berou jako nějaké nemístné zkoušení a neúplně vždycky to berou jako podnět pro nějakou sebereflexi a už jenom jako v menších procentech to berou tak, že vlastně je to taky podklad pro ně, aby si dokázali lépe představit, k čemu potom jim ty získané dovednosti mohou být v té praxi a případně, co by se ještě dalšího potřebovali naučit, aby nějakou situaci, kvůli které do toho vzdělávání šli, lépe zvládli. Tak tolik asi k té evaluaci na konci vzdělávacího programu. A věc, která se ukazuje jako úplně nová, nebo ani ne tak nová, ale nad kterou je pro řadu vzdělávatelů ještě těžší přemýšlet, tak je evaluace po konci vzdělávacího programu s časovým odstupem. Boši? Díky. No a tam jde vlastně o tu skutečnou přidanou hodnotu toho vzdělávacího programu. Co z toho ti účastníci používají třeba i po 2, 3 měsících, 4, 5, 6, jak je to ovlivnilo? To je vlastně to nejdůležitější. Zároveň se to, jak už Saša naznačila, zároveň se to nejhůř vlastně zjišťuje. Ale pro ty zjišťované věci platí v podstatě všecko, co říkala Saša pro evaluaci na konci vzdělávacího programu. Akorát, že tady se nám hodně ukazuje, že vzdělávací instituce s tím nemají příliš zkušeností. A pilotáž v tomto byla velmi, velmi zajímavá, protože si všichni uvědomují, jak skvělá je to informace, ale jaká omezení zároveň tam jsou. Záleží totiž třeba i na druhu studia, záleží i na složení studijní skupiny.
Někteří účastníci třeba nějakých funkčních studií nebo pro vedoucí pedagogy, tak někteří účastníci už v tom jedou a vzdělávají se to, co dělají, že už vedou pedagogické pracovníky. Někteří účastníci těchto studií se vzdělávají takzvaně do zásoby, že se chystají, anebo že by bylo dobré to mít. A tím samozřejmě je trošku limitováno to zjišťování po konci vzdělávacího programu. Nicméně musím říct, že vzdělávací instituce přišly na spoustu forem, které jsou možná návratnější, než poslat za půl roku dotazník, protože s tím mají skoro všichni zkušenosti, že se vrátí skutečně v malých případech, ale například zorganizovat nějaké kolokvium, ať už online nebo prezenční, s nějakou přidanou hodnotou, kde se zároveň získají informace o jejich pohledu na ten vzdělávací program, jako vlastně už po té, co mají ten úvozovkách papír, takže nemusí možná ani nic předstírat. A možná taky s takovým delším odstupem, který modul nebo která informace pro ně byla nejdůležitější, která jim naopak nejvíc chyběla. Takže tohle skutečně má smysl, i když, jak už řekla Saša, je to hodně v plenkách. Ve standardním případě se doporučuje zhruba ten čtvrt až půl rok po realizaci vzdělávací aktivity nebo toho vzdělávacího programu. A samozřejmě pro vzdělávací instituci jsou tyhle ty informace s nějakým nadhledem nebo odhledem velice důležité pro to, aby třeba zrevidovali nebo zatraktivnili nebo zlepšili nějak svůj další běh vzdělávacího programu. Proto se to vlastně všechno dělá. A já, když jsme na konci toho popisu příběhu, tak chci říct, že pro vzdělávací instituce vlastně jsme pak vymysleli i takovou šablonu plánu na evaluaci a zprávy z evaluace, která je provádí těmito fázemi. To znamená, je to zároveň taková pomůcka. Předávám slovo ještě Saše, jestli náhodou nemá něco na jazyku, a pak už bude následovat kolegyně Marta Břehovská. Mně ještě napadá k těm jednotlivým fázím a k tomu vlastně, co se ukázalo v tom pilotním programu, že vlastně pokud, aby se nám ta evaluace dařila, že to bude chtít vlastně i pochopení ze strany právě účastníků, a v tom bych chtěla apelovat i na vás, kdo jste tady ze strany učitelů a ředitelů, že dokud nebudeme brát tu evaluaci jako nějakou formální záležitost ve smyslu, jo, tak hlavně, aby se nám nějak ty dotazníky vrátily, ale o tom obsahu tak, na tom obsahu tak nezáleží, tak vlastně se nic nezmění. Nezmění se nic ani v té kvalitě, protože pokud nebudeme mít ta data, tak nebudeme mít z čeho vycházet právě při nějakém novém designování těch vzdělávacích programů. A taky mě ještě napadá, že pokud jste tady někdo ze vzdělávací instituce, tak vám možná běží hlavou, že i když budeme zjišťovat vlastně vzdělávací potřeby před zahájením toho vzdělávacího programu a potom jeho konci, takže pořád jsme závislí na tom, že existuje nějaký standard těch kvalifikačních a specializačních studií. A to je možná věc, kterou jsme tady úplně nezmínili, že souběžně s tím, jak probíhají změny tady v systému akreditace, v systému evaluace, tak probíhají také změny v těch standardů k jednotlivým studiím, takže věříme, že by se potom přiblížili více praxi. Děkuji, Saši, děkuji, Luboši. A vyzvu teď kolegyni Martu Břehovskou. Marti, se mezi námi. Děkuji za předání slova.
My jsme doposud mluvili o evaluaci kvalifikačních a specializačních studií. Ta ovšem nemůže ve vzdělávací instituci existovat osamoceně nebo jednotlivě. A pojďme se teď do příspěvku jednoho účastníka pilotáže podívat, jak může vzdělávací instituce vřadit evaluaci studií do své celkové autoevaluace, do podpory rozvoje všech svých poskytovaných vzdělávacích služeb, protože co si budeme povídat, instituce, každá vzdělávací instituce má nějaké své směrování, má nějakou svoji kulturu a realizace studií je jednou z součástí jejich poskytovaných služeb. A pokud se podaří ve vzdělávací instituci propojit svou vizi, své směrování a s tím v souladu s tím rozvíjet kvalitu i realizovaných studií. Určitě ta vzdělávací instituce bude na trhu se vzdělávacími produkty velmi úspěšná. Pojďme se teď podívat, ať už nemluvím, na příspěvek, který nám poskytl Lukáš Vlček z Plzně, který řídí jednu větší vzdělávací instituci. Tak ještě jednou děkuji za přizvání. Já jsem tady z Krajského centra vzdělávání z Plzně. My jsme příspěvková organizace kraje. Podobné organizace jsou sdružené do Asociace krajských vzdělávacích zařízení. O asociace už tady byla řeč, takže mě berte jako jedno ze zástupců těchto vzdělavatelů. Nejsem jediný, který se tady toho vzdělávacího programu na evaluaci účastnil, byli tam i další vzdělavatelé. Já zkusím ten pohled na evaluaci vzdělávacích programů posunout trošku do toho pohledu z pozice managementu, tak snad vám to přijde vhod a rád ale řeknu i nějaké zkušenosti velmi konkrétní. Já bych na úvod, jestli mi to půjde, ano, představil naší organizaci. Naše organizace se věnuje třem oblastem. Ta první je vzdělávání učitelů, ostatně kvůli tomu jsme tady a tam působíme již několik desítek let a s evaluací tedy máme zkušenost právě z těch vzdělávacích programů. Potom také máme jazykovou školu, ve které taky samozřejmě ty evaluační procesy jsou zavedené, jak už třeba zkouškami, tak samotnou výukou. A pak máme ještě segment, který se věnuje celoživotnímu učení, konkrétně kariérovému poradenství nebo kariérovému rozvoji, který opět nabízí trošku jiný pohled na zpětnou vazbu nebo evaluaci těch vzdělávacích procesů. Kombinace vlastně těchto zkušeností nám přispívá i k tomu, jakým způsobem pracovat s cílovou skupinou právě v kvalifikačních nebo specializačních studiích. My v současné době máme takovéhle portfolio těch kvalifikačních a specializačních studií, které realizujeme každý školní rok. Z nich plyne jeden typ zkušenosti s evaluací, ale máme i vzdělávací programy, které nejsou tedy podle zákona, respektive jsou akreditované, ale nejsou kvalifikační ani specializační, ale jsou dlouhodobé a tam možná jsme o nějaký krok dál a taky čerpáme velmi zajímavé zkušenosti z evaluace právě třeba v tom dlouhodobějším horizontu, to znamená, jakým způsobem je možné pracovat s lidmi, kteří absolvují třeba ten 80-hodinový vzdělávací program a jakým způsobem s nimi zůstat v kontaktu, jakým způsobem z nich se s nimi bavit o tom, jak ten vzdělávací program přispěl k jejich praxi a k jejich kompetencím, rozvoji kompetencí. Uvedl jsem tady dva, jeden se zaměřuje na vzdělávání kariérových poradců ve školách, jeden se zaměřuje na podporu komunikace učitelů mezi učiteli, učitelů se žáky a tak dále.
Tak to jenom, abyste viděli to portfolio, ze kterých my čerpáme, když se bavíme u nás o evaluaci. Konkrétně do toho sypáckého evaluačního programu jsme vstupovali se dvěmi studii, jedno tedy kvalifikační pro studium pro ředitele škol a školských zařízení, o tom bych mluvil blíže, a pak ještě kolega tam vlastně přinášel a testoval, pilotoval ten evaluační, nový evaluační proces na specializačním studiu pro ICT koordinátory. Takže to byly ty naše dvě oblasti. Na čem zakládáme tohleto konkrétní studium pro ředitele škol a školských zařízení? Kromě samozřejmě toho, co vyžaduje standard toho studia, se zaměřujeme hodně na profesní vazby, na to navázání vztahu mezi účastníky a lektory, kteří jsou většinou z regionu a jsou to praktici. Zároveň i vazby mezi sebou, tvorba takové komunity, by se dalo říct, kterou potom si ty účastníci vlastně odnáší do praxe a mohou ji využívat víceméně každý den. A druhá oblast v rámci toho vzdělávacího procesu je silné propojení s praxí, tak aby to nebyly jenom teoretické informace, ale aby ten člověk dokázal jít i do praxe. Snažíme se propojovat ty účastníky právě s organizacemi a s procesy, které se v regionu dějí, což zase vnímám jako podporu té komunity. A třetí věc je pro nás velmi důležitá a tam si myslím, že Lipka je tady ještě o míle a světelné roky vepředu. A to je opravdu jako velmi cílená sebereflexe, co se týká kompetencí těch účastníků. Asi víte, že v nedávné době byl prezentován jakýsi standard učitele, tak o něco podobného se snažíme, nebo tu strukturu se snažíme vytvářet i v rámci toho studia. Kolegové tam pracují na svých portfoliích kompetenčních. Je to docela jako zajímavý proces právě směřovaný k sebereflexi a ten samozřejmě může přinášet i ty evaluační prvky. Takže to je představení toho studia. Já bych jenom krátce zmínil, proč jsme vůbec šli do toho sypáckého programu, který se věnuje evaluaci. Velká motivace bylo vlastně to, že o evaluaci hovoříme dlouhou dobu v rámci asociace a tohle to byla příležitost, jak několik organizací zapojit velmi intenzivně do tohohle tématu. Takže to byl určitě jeden z hlavních důvodů. Zároveň se snažíme o intenzivní sebereflexi toho, jak nám to jde uvnitř organizace, takže to byl ten sobecký náš osobní důvod. Chystáme se na inovaci a rozvoj těchto programů s tím, že budou nové standardy, že se budou měnit možná i hodinové dotace a tak dále a tak dále. Ten čtvrtý bod je naše snaha o zaměření na kvalitu. Tam jsme v nějakém taky změnovém procesu, takže tam jsme čekali, že ten program by taky mohl přinést, respektive, že evaluace jako součást toho vzdělávání tu kvalitu může podporovat, tak proto. A potom samozřejmě věci, které i mě osobně příliš nejdou, a to je formální ukotvení všech těch procesů. Prostě mít to napsané tam, kde to má být napsané, aby to všichni vnímali stejně a mohli jsme se to kdykoliv opřít, tak tam je pro nás velká pomoc. No a samozřejmě skvělá byla sdílení zkušeností, to ostatně jste i slyšeli, a nějaké nové kontakty. A ten poslední bod, ten už jsem zmiňoval, zkrátka něco nového se bude dít a my chceme na to být připraveni. Takže to byla ta naše motivace. A teďka s čím jsme vlastně do toho vzdělávacího programu před tím rokem šli? My jsme si byli vědomi celé spousty evaluačních nástrojů, které používáme, ale rozhodně jsme je neměli nějak strukturované, ukotvené. A bylo docela překvapivé, jak ta reflexe těch nástrojů může ukázat jejich možnosti, ale také omezení. Tak to byla určitě první nějaký bod našich rezerv, dejme tomu. Druhý bod byl právě možnost a schopnost vlastně sjednotit ty procesy tak, aby ty výsledky byly porovnatelné nejenom mezi jednotlivými roky,
těch studií, ale nebo ročníky těch studií, ale i mezi jednotlivými studii. Takže to byl asi druhá startovní čára. A třetí startovní čára jsou ty papíry, prostě absence toho uceleného systému a ukotvení v těch interních směrnicích. Takže aby jsme to měli hezky v šanonech a všichni dokázali se k tomu dostat. Tak to byla naše startovní čára. A teď bych vám rád řekl nějaké naše zjištění, které v průběhu toho roku probublávaly na povrch. Hrozně důležité pro nás si bylo uvědomit, že se o tom musíme bavit. Že prostě se musíme naučit pojmenovávat, jaké ty evaluační procesy probíhají, jestli probíhají, kde v nich každá ta osoba zapojená do toho evaluačního procesu vidí nějaké limity. Takže za mě doporučení, umějte pojmenovat, co se vlastně děje při tom vzdělávání. Druhá věc, a ta byla úplně zásadní, a to asi jako manažeři znáte, nebylo možné přijít a říct, hele, děláme to blbě, pojďme to dělat úplně jinak. Jak jsem říkal, obrovské portfolio věcí v rámci evaluace jsme dělali a na nich jsme potřebovali stavět. Museli jsme využít správným způsobem to, co jsme uměli, tak, aby se právě nestratilo to, co už bylo nastaveno, jak mezi námi v organizaci, tak ve vztahu s tou cílovou skupinou. Takže nestratit toho ducha vlastně toho, který tam už byl nastaven. Zase směr spíš do rozměru toho managementu. Zásadní uvědomění bylo, že ty dva, tři odvážní, kteří to prostě dokážou udělat jak v digitální rovině, tak ve fyzické rovině. To je skvělé je tam mít, ale musíme se postarat o všechny v té organizaci, kteří ten vzdělávací proces podporují nebo se ho nějakým způsobem týkají. Takže moje doporučení je, buďte trpěliví a jděte na to velmi obezřetně a pomalu. Předposledním bodem, který chci zmínit, nebo tím aha momentem, je úplně jednoduše vědět, proč to děláme. To ostatně tady taky zaznělo. To určení toho cíle evaluace je hrozně důležité jak pro to osobní nastavení toho konkrétního člověka, který tu evaluaci dělá, tak i pro celou organizaci z mého pohledu. No a poslední tip, něco, co se stále učíme, je umět hodně efektivně ty výstupy evaluace použít pro další posun toho vzdělávacího programu tak, aby byl co nejlepší pro tu cílovou skupinu. To znamená starat se o nějakou efektivitu na základě těch výstupů evaluačního procesu. Tak to jsou takové asi obecné věci, nebo když jsem se zamýšlel nad tím, co nejvíc jsme si uvědomovali v organizaci v průběhu toho roku, tak to byly asi tyhle body. No a konečně teda, jak to dopadlo v tom roce nebo i v současné době a v blízké budoucnosti, vidíte tady. Reflektujeme evaluaci jako součást naší práce, to znamená součást vzdělávání. Nebylo to tak vždycky, teď už to tak je, někdy je to příjemné, někdy nepříjemné, ale zkrátka tohle to je bod, který se budu snažit udržovat a už z něj asi nikdy neuhnem. Druhá oblast je, že připravujeme jednotné systémové řešení, jak tedy to procesní, tak i třeba nějaké nástrojové, to znamená, usazujeme různé softwary, které nám nejvíc vyhovují a nejvíc vyhovují cílové skupině, máme s tím nějaké zkušenosti, nějaké lepší, nějaké horší, takže zkusíme to nastavit systémově a samozřejmě s tím, že to musí být upravitelné podle té zpětné vazby, nebude to prostě fixní. No a třetí velká oblast, tu už jsem zmiňoval a s tou máme největší problém, je, že se učíme učit se z těch výstupů evaluace. Je to pro nás, vlastně tohle to je pro nás asi nejtěžší, protože ty výstupy jsme úplně dobře neuměli zpátky vracet do celého toho systému. Ano, pokud někdo řekl, bylo málo informací, dokážeme přidat informace, pokud někdo řekl, nedokážu využít v praxi, mohli jsme se zaměřit na nějaké třeba jiné příklady z praxe,
ale jakoby dopad na zkvalitnění toho systému, to je pro nás asi největší výzva v současné době. No a co říct závěrem, já chci takhle trošku poděkovat mým kolegům, že to vůbec reflektují, že se snaží ze všech svých sil tyhle ty body, které tady zmiňuji, opravdu naplňovat. Věřím, že ta síla evaluace a tohohle prvku, který do vzdělávání z mého pohledu nedílně patří, je opravdu v té komunitě. Jednak, jak už jsem uváděl na začátku, v té komunitě mezi účastníky vytváření vlastně té odborné komunity kolem lidí, kteří ten vzdělávací program absolvují, nebo v něm jsou, nebo absolvovali. Druhá věc, mně přijde velmi důležitá ta komunita lektorská. Jednak to musí být fundovaní lidé, odborníci a zároveň lidé, kteří nejsou odtrženi od praxe, kteří dokáží přenést tu zkušenost ideálně aktuální a intenzivně se podílejí na tom vzdělávacím programu. Nepřijdou si jenom odlektorovat svých 8, 16, 24 hodin, ale intenzivně se podílejí na celém tom vzdělávacím procesu, ať už je 100-hodinový nebo 250-hodinový. A to není jednoduchá věc, stojí to čas a stojí to úsilí. A třetí věc je ta komunita kolem organizace, metodiky toho vzdělávacího programu. Tam to je nejblíž, tam můžete každý den sáhnout vedle sebe a pracovat na tom, přesto to vnímáme jako velkou výzvu. Tak za mě alespoň takhle. Doufám, že i když to bylo asi daleko obecnější než Hanky příspěvek, že z toho aspoň je cítit, jak jsme k tomu přistupovali. Zároveň opravdu velmi rádi, pokud budete chtít něco velmi konkrétního, tak se na nás obraťte, my jsme k dispozici a velmi, velmi rádi sdílíme naše zkušenosti, tak neváhejte a klidně napište nebo zavolejte. Tak, slyšeli jsme, jak přistupují nebo jak přemýšlí, jak přistupují k evaluaci studií v Plzni z pohledu manažera, z pohledu člověka, který řídí nejenom tu samou instituci, ale vlastně procesy ve vzdělávání s cílem tady podpory rozvoje kvality, kdy zavnímali příležitost uchopit evaluaci ku prospěchu kvality poskytovaných služeb. Moniko, tím ti předávám slovo. Děkuju, Marti. Já možná teď vyzvu vás, účastníky našeho workshopu. Chtěli byste se prosím ještě na něco doptat, co zaznělo v průběhu tohoto odpoledního workshopu? Máte prosím prostor, klidně se ptejte. Vidím jeden dotaz, budu moc rád. Jestli bych mohla teda, když už uplynulo nějaký čas. Já se jmenuji Caroline Němcová Růžičková, já učím na gymnáziu v Konici, jsem původně z Kanady, takže propoju právě kanadský systém vzdělávání s českým. A chtěla bych se zeptat taky z pozice lektora, taky trénuji učitele. Co je takový, co je pro vás takový to nejdůležitější? Co sháníte, nebo jak bychom se mohli zlepšit jako lektoři? Určitě jste zmiňovali tu reflexi a tu evaluaci, ale co tak jako očekáváte, nebo je něco, co vám přišlo a co třeba chybí v tom vzdělávání teďka? Co se, třeba i v rámci SIPu, jaký byly webináři a tak dále, něco, co, jak byste mohli poradit, nebo co by se tak jako hledali? Já možná začnu odpověď jenom z určitého úhlu pohledu, pak možná poprosím paní Sašu, jestli ti Saši potom napadne něco. Dobře, výborně, tak já začnu svým pohledem. Určitě za nás v klíčové aktivitě to bylo určité uvědomění v tom, že ne všechny vzdělávací instituce pracují s lektory tak, aby lektoři jednoho studia se scházeli a navzájem si předávali informace o studijní skupině, o vzdělávacích potřebách těch svých účastníků a na to ještě komunikovali se svým jako nadřízeným ve smyslu vzdělavatelem té organizace. Tak tohle určitě bychom chtěli zlepšit. A také jsme v určitých případech vycítili to, že sami lektoři si odškolili svůj modul, dejme tomu třeba 16 nebo 8 nebo 24 hodinový,
a víc ho už nezajímalo, víc už vlastně ani vlastně nevěděl, kam to celé studium toho učitele má zavést, k jakým kompetencím, co s tím ten učitel bude dělat dál. Takže to jsou určitá slabá místa, která jsme vnímali při práci s lektory. A já teď předávám slovo Saši, možná doplnění, prosím. Tak, já předpokládám, že se teda ptáte, tak jste to i říkala z pozice lektorky, tak já teďka nebudu mluvit úplně až tak za zkušenost naši, kterou jsme měli z projektu SIPO, i když ona je s tím nějakým způsobem jako kompatibilní, ale spíš řeknu svoji lektorskou zkušenost, protože vlastně lektoru učitele nějakých jako 25 let. A to, co jsem rozhodně teďka změnila v posledních třeba 10 letech ve své práci, tak hodně se snažím právě jít po té smysluplnosti a potom praktickém dopadu na tu práci těch učitelů. Jo? Ta moje cesta k tomu byla poměrně taková trnitá a dost věcí jsem si musela nějak sama odzkoušet. Já ještě pro vysvětlenou řeknu, že vlastně od roku 98 školím program, který se jmenuje Čtení a psaním ke kritickému myšlení. A vlastně vždycky, když ti účastníci odcházeli z nějakého modulu, tak vlastně odcházeli velmi nadšení, ale když potom se vraceli zpátky a odcházeli taky z mnoha jako plány a nadějemi, co teda udělají poté, co se vrátí do školy. A až se vrátili do školy, tak tam bylo plavání, tam byl sběr, tam jim odpadlo pár hodin, tam jim onemocnělo jejich vlastní dítě. A vlastně, když se potom vrátili po tom měsíci zpátky a ptali jsme se, co teda z těch plánů jako zrealizovali, tak vlastně jich bylo strašně málo. A mě to hrozně rozčilovalo, protože tehdy si to i lidi platili a v těch 90. letech třeba zaplatit si z učitelského platu 5,5 tisíce za kurz, tak jsem cítila takovou nějakou zodpovědnost za to, aby to opravdu bylo kvalitní, aby tam ten dopad byl do praxe. Takže já sama jsem hledala různé cesty. Nejprve jsem si myslela, že tím nástrojem bude coaching a pak jsem zjistila, že to, co chybí a to, co je užitečné, je rozhodně jednak mentoring. Ale o tom tady teďka mluvit nechci, ale spíš, co mi jako rozhodně při spolupráci s učiteli pomáhá, je právě to, o čem jsme taky mluvili, že chybí těm vzdělávačkám při té evaluaci, a to je zjišťování vzdělávacích potřeb, kdy řada učitelů vlastně ani neumí jako pojmenovat, pro jaké dovednosti nebo pro jaké znalosti si do toho kurzu přichází, a tím pádem to učení je takové jako neadresné. Jo, tak za mě to bylo tady tohle a vlastně z pozice ředitelů tam vidím mezeru v tom, že vlastně když teď jsme měli jeden seminář, který jsem věnoval pedagogickému leadershipu, tak jsem zjistila, že z těch 20 ředitelů jsou tam dva, kteří se domnívají, že by měli nějakým způsobem vést profesní rozvoj svých kolegů, a ostatní si mysleli, že jsou za to zodpovědní ti samotní účastníci, a bylo pro ně jako těžko pochopitelné nebo jako strašně objevné, když jsem právě říkala, že v momentě, kdy ten učitel přijde z jakéhokoliv vzdělávání, tak to, že to začne využívat, nebo to, že ty finanční prostředky jsou efektivně využity, že tomu nenapomůže jenom to, že někdy na konci porady má říct 2-3 slova o tom, jako co na semináři bylo, že to je spíš jako kontraproduktivní pro tu efektivitu, ale že prostě učitelé potřebují vlastně de facto velmi podobné věci jako děti, a to je formativní přístup. To znamená, učíme učit ředitele nastavovací cíle v rámci profesního vzdělávání, učíme je vytvářet bezpečné prostředí pro učení se učitelů uvnitř organizace, učíme je stanovovat kritéria, zavádíme do škol kompetenční model pedagoga a učíme ředitele poskytovat zpětnou vazbu, pozitivní popisnou zpětnou vazbu učitelům. Učíme učitele, aby si navzájem poskytovali zpětnou vazbu, a učíme učitele, aby uměli reflektovat tu výuku. A v momentě, kdy takhle všechno se spojí v nějaký jeden systém, tak to může jako fungovat. Takže to je za mě ta nejefektivnější cesta k tomu, jak to udělat tak, aby
ty hodiny a ty tisíce a miliardy, které do vzdělávání prostě plynou, aby nevyletěly oknem, protože teď to řeknu velmi lidově, mě mory berou, když slyším, jak je to obrovský objem finančních prostředků, ale že vlastně to nikoho jako nezajímá, jo? Že jako málo kdo hledá ty cesty, že tak většinou si všichni povzdechnou, no tak byl to projekt, jo? Tak už to skončilo a nemůžeme s tím nic dělat, ale myslím si, že pokud s tím nezačne dělat každý jeden člověk v té škole něco, tak se to neposune dál. A ten, kdo za to má jako rozhodně zodpovědnost, je ředitel školy. Bez toho to jako nepůjde, jo? Protože pokud to nebude v zodpovědnosti, nebo pokud to nebude vnímat ředitel školy jako zodpovědnost, tak to bude na těch aktivních učitelích, kteří se sami chtějí vzdělávat, ale budou v rámci těch škol jako takový jako jednorožci a bláznivé osoby, které jenom furt přemýšlí o tom, kam by šli na seminář, ale nebudou těmi kolegy brány jako ti lídři, kteří tu školu mohou posunout někam dopředu. Mm-hmm. Já jsem se rozvášnila, protože to je moje srdeční záležitost a téma, takže kde můžu koho edukovat, jak by to mohlo být, tak díky za ten dotaz. Ne, já jsem, jestli můžu ještě, tak to jsem právě moc ráda, že to slyším. Já teďka jsem součástí právě e-twinningového projektu a je to tam vedený, že opravdu hned po tom semináři seznamovacím, že nás přidali už do projektu, takže máme takový asistovaný projekt s tím, že se setkáváme každý 2 týdny a je to teda hodně práce, ale je to taky k tomu úspěchu, že někdo nás drží trošičku za ručičku a vede dál. Okay. A souhlasím s váma, že musí člověk, to je trošičku, já jako jsem byla v krajském kabinetu a mám pocit, že trošičku musím taky tam být, abych inspirovala, motivovala a ty další učitele, protože často slyšíme reakci, učitelé mají moc práce, mají spoustu projektů a tak dále, no ale je tam potřeba někoho, aby trošičku je taky je to super, kdyby byli sami motivovaní, ale myslím si, že naše role taky je taková, že máme je k tomu taky vést. A ještě mi napadla jenom jedna věc, jak jste mluvila, jestli jste nemyslela někdy na nějaký buddy system třeba. Takže kdyby se už na té konferenci, že by to bylo one-on-one, protože tu podporu nemáme vždycky v té škole, nebo je z vlastní praxe vím, že mě vyšlo třeba jednoho učitele ze školy. Ale ono to hodně pomáhá, když už mám k tomu partnera a můžeme o tom mluvit společně a nějak jako takhle, že jestli by to nebylo taky způsob té reflexe a k tomu, jak jste říkali, že potom už jaký to má působení o těch 3 měsíce nebo půl roku, jak to může vést dál. Ale děkuju moc krát za právě vaši vášeň a tak dále, protože to je přesně, proč tady jsme, že? Jo. Jak o tom mluvíte, tak to je pro mě ten mentor, který doprovází toho člověka v tom, aby vy říkáte jako držet ty lidi. Ano, je potřeba držet ty lidi, protože tak jako máme rozstřelené puberťáky tím, že na ně působí spoustu podnětů, tak i na nás starší, byť si to jako neuvědomujeme, tak taky působí spoustu podnětů. A my rozhodně nemůžeme svoji pozornost věnovat všemu, musíme si vybírat a v momentě, kdy prostě na nás někdo, já nechci říct tlačí, ale kdo tam nedává tu vášeň nebo prostě ten tlak, tak je jasné, že se radši budeme věnovat nějakým jiným věcem, jo? Podle toho každý, jaké máme nějaké priority. Takže když ta efektivita má být z toho dalšího vzdělávání, tak já jsem rozhodně proto, že ten ředitel školy musí to nějakým způsobem ověřovat, musí tam dávat zpětnou vazbu a ten, já nechci říct tlak, ale tu pozornost tam musí věnovat, jo, proto já jsem pro systematickou práci s celým periodickým sborem, kdy celý ten periodický sbor se třeba vzdělává v jednom tématu a jde tam ta pozornost, jo, a to, co úplně nesnáším, to se mi stalo minulý právě rok, kdy jsem myslela, že s lektorováním seknu, kdy si mě právě pozvali na seminář do jedné školy a když jsem se ptala, jako proč si ten seminář vybrali, tak říkali, no prostě musíme si nějaký vybrat, aby nám udělali odbornou učebnu. Tak tím jsem se nějak nedokázala smířit, protože to byl přesně ten případ, kdy ten ředitel školy byl za to zodpovědný. Jo? On rozhodně byl ten, kdo to dopustil. Jo, že se něco takového stalo. A vidím tady otázku, jak přimět pedagogického pracovníka k vlastní evaluaci.
tak je to moje veliké téma, kdybyste si o tom chtěla popovídat. Já mile ráda i online, ale když jsem se tak probírala dopoledne těmi materiály, které byly v rámci projektu vlastně vytvořeny, tak to, co bych vám z nich doporučila, je rozhodně příručka pro začínající učitele. Ono je to sice, to vypadá, že to je pro začínající učitele, ale tam rozhodně najdete materiály a nápady, jak pracovat obecně ve škole s reflexí, jak učitele podpořit v sebereflexi. Je tam vysvětlený například balanční kruh, který může rozhodně vedoucí pracovník používat při individuálních rozhovorech, může tak vést ty lidi k reflexi. A znovu říkám, pokud to nebude dělat ten ředitel školy, tak samo se to v té škole nestane. Jo? Dívám se, že to je otázka paní Pernicové Trnkové. A motivace je nedostatečná, tak já chci říct, že já na žádnou motivaci nevěřím. Já věřím to, že ti lidi to buď v sobě mají, že chtějí, a potom hledají ty způsoby, jak to udělat, a pak ten zbytek je potřeba prostě zavolat a říct, že takhle se to dělat bude, protože bez toho se žádná škola, změna v těch školách nestane. Jo? Vždycky bude jenom jako maličká část těch lidí, kteří budou chtít nějaké novinky. Jo? Třeba v pátek zrovna jedu do jedné školy dělat seminář k třídnickým hodinám, a rozhodně to není tak, že všech 52 lidí nadšeně čeká, až tam přijedu a chce třídnické hodiny dělat. Jo? Ale paní ředitelka to chce, ví, že to je kvalita, a chce to tam podporovat. Děkuji vám. Já jsem chtěla právě se na to zeptat, protože jsme na malé organizaci. Jsem zástupkyní vlastně v mateřské škole, takže samozřejmě je to těžší, protože mám nad sebou pana ředitele a myslím si, že tak, jak vlastně vede on nás, takže je to všechno v pořádku, ale jsme odloučené pracoviště. A samozřejmě zaměstnanci nebo vůbec jakoby učitelé tak nechtějí jakoby přistoupit i na novinky, což je strašná škoda, protože samozřejmě můžeme motivací, můžeme jít dobrým příkladem a všechno, ale dneska mně přijde, že je takový trend, že se řekne prostě já to dělat nebudu, já to dělat nemusím, já to dělat nechci. A když jsme to probírali s panem ředitelem na poradě, tak mně bylo odpovězeno, že nemám možnost jakoby výběru lidí, že prostě nelze, aby jsme prostě měnili zaměstnance, což samozřejmě ani nemám jakoby v zájmu, ba naopak pro mě je výzvou to, když můžu tím dobrým příkladem být a vlastně toho učitele správně navést. Ne ve všech případech se to samozřejmě daří. Jo. Já mám právě tu zkušenost, že vždycky je důležité to rozhodnutí, jestli ten člověk, který dělá ty problémy ve smyslu jako nám z pozice vedoucích pracovníků, jestli jako ho tam chceme nebo nechceme. A rozhodně jsem taky proto spíš ty lidi jako lákat k té spolupráci, než si říct, že čeká jako 10 dalších, protože jednak nečeká a jednak mně přijde, že když už tam někoho máte, tak už ho znáte a víte zhruba, jaké jsou ty jeho klady a co byste chtěli, aby se naučil. A mám tu zkušenost, že v těch školách, kdy s tím systémem nějakého vzájemného a společného učení začínají, takže to je proces na nějakých jako 5-10 let, jo, kdy já jsem to sdílela minulý týden svoji radost na Facebooku, kdy jsem byla v jedné škole, kde před 10 lety jsem lektorovala seminář k formulaci pedagogických cílů a tehdy mě tam chtěli zabít a vyhodit z té školy. A když jsem tam přijela teďka po 10 letech, tak sami učitelé z té školy měli připravenou prezentaci o tom, jakým způsobem pracují, a v průběhu té prezentace používali oni sami Bloomovu taxonomii ve smyslu, že oni mluvili, že ji používají k formulaci cílu. Tak to pro mě bylo takové jako velké zadosti učinění a radost, že prostě po nějaké době se to podaří, jo? Že právě když ten ředitel je tak důsledný v tom, že řekne, tohle je cesta, tohle podporujeme, a tudy jdeme, jo? A paní ředitelka mluvila o tom, já vím, že tady nejsou všichni, kteří jsou jako nadšení, ale to je mi jedno, jo? Pro mě je důležité, že mám tady hrstku těch nadšených,
a ti udávají to, co je u nás norma. Norma je u nás se vzájemně učit, norma je u nás chodit si vzájemně do hodin, norma je u nás reflektovat svoji práci, každé úterý se scházet a pracovat a přemýšlet o tom, jakým způsobem učíme a jak to můžeme dělat ještě jinak. A rozumím tomu, že když já povolím, tak ti lidi to, řada z nich to dělat jako nebude a postupně se to zastaví, vlastně to společné učení, a taky říkala, a to já nedopustím. Jo? Takže sláva všem ředitelům, kteří pochopili, že tady mají svoji jako důležitou roli. Děkuji, Saši, za odpovězení dotazu. Je prosím ještě něco, co by mělo být řečeno a zaznít v našem prostoru, než se rozloučíme? Já myslím, že by mělo být řečeno, že každý, koho jeho práce baví, tak potom vlastně nějak přirozeně se rozvíjí a chce se rozvíjet. Takže hledat všechny ty způsoby, jak nás ta práce může začít bavit, je super. A věřím, že bez komunikace, oboustranné komunikace, to nepůjde. Tak já bych nám všem přála, aby jsme pociťovali v rámci své práce, ať už je jakákoliv, ať už jste ze vzdělávačky, nebo učitele, nebo ředitele, abyste pořád přiživovali vášeň, protože to je něco, co nám může pomoct překonat i nějaké obtíže a překážky, a že jich v dnešní době je mnoho. Děkuji. Děkuji za hezký závěr, Saši. Marti, chceš ještě něco, prosím, dodat? Já myslím, že už bylo všechno řečeno, pořád mi tady jde hlavou takové to, že jsme opravdu přešli od toho, že lektor je nositelem obsahu, že už to dávno nestačí, protože vedle toho obsahu je potřeba budovat ty vnitřní kapacity ve škole a podporovat rozvoj pedagogického leadershipu, a přitom víme, že za posledních 10, 12, 13 let jsme ušli obrovský kus cesty, protože dneska řešíme věci a záležitosti, které se dříve děly ve školách jenom v ojedinělých, jenom v těch, to byly jednotlivé školy, a dneska jsme na celostátním fóru, mluvíme o tom, a ten posun je obrovský, takže věřím tomu, že se ta kvalita a její podpora, její rozvoj stane jakousi normou. Děkuji. Vážení účastníci, moc vám děkuji za pozornost, že jste navštívili náš workshop. My se s vámi prosím loučíme. Vážení kolegové, mějte se moc hezky. Hezký den a naschledanou.